Takže čus lidi, vítejte u další fanmapy a dneska tady máme fanmapu od Stroma. Vypadá to zatím docela hustě, i když se pojďte na tom mapu, tak taky vypadá, že tato mapa nebude rozhodně vůbec suchá. No ale jdeme na to, takže jo, tady máme Adventure mod. Jestli Peaceful, jo, Peaceful máme. Zahajit hru. Ok, tak co, o co tady jde? Iris, co to je Iris, kurva? Tvá směna je pro dnešek končí. Můžeš jít domů, uvidíme se zítra. Ale ještě než půjdeš, je tu něco, co ti chci ukázat. Přestup prosím do druhé místnosti. Já tady ještě něco udlám. Nyní pohled na tento obří nápis. Uvidíš něco superového. Kde? Proce. Jenom tady něco popravím. Spustím se světla v sektoru P69 a bingo. No není to nádhera? Hej, to je epický. A jak jen může být něco tak ukáž... Uža. Co? Ne? Co se stalo? Jasně, už to chápu. Ten obvod jsem dělala 7 měsíců. Co se tak mohlo pokazit? A chvadilo by ti hodně, kdybych tě poslal to spravit? Ne. Ne? Že prý to uděláš rád? No jasně, že udělám. Aj, děkuji, jsi můj zachránce. To vypadá hodně zajímavě. Nyní tě přemístím do sektoru ze 420 a hodně štěstí. Spravit P, spravit C, spravit E, R. Já tady nevím, co udlám. Protože to je, tohleto, teď už mi nebudu spamovat takovýhle věci z těch command bloků, takže to bude lepší prostě. Dáme spravit R. Vrátit se. Parkour. Stiskni tlačítko. Co se děje? Joha, jsem si říkal, že to bude takový, že by to bylo celá krátký. Já nechyne tady třeba ta lava, teda ta vlna nebo to dřevo. Checkpoint? Tak. Wow, tak tohle to bude docela těžký. No, rip. A tahle mapa se jmenuje PRC a vůbec jako nemám nejmenší tušení, co to znamená. Ale to se možná dotýním brzo. Jo, tak tohle bylo těsný, ty vole. Já už jsem fakt se... No to si děláš srandu. Ne. Je to úplně impossible. Ty hří jsou ještě tenčí než ten plot. Ale tak to dáme. Já nechci být noob, jako jsem býval dřív a všechno podvíc. Jako jasný, budu furt podvádět, když mi to jako fakt nepůjde. Ale dřív, pokud si pamatujete, pokud se sledovali moje starý fanmapy, tak jsem podváděl jako... Prostě, nevím, byl jsem docela debil. Třeba mi to prostě na třetí pokus nevyšlo a hned jsem se na to vysral. A prostě jsem byl game mode 1. A tak to potom, že jo, to je potom... Prostě divný. Protože to už já nechci dát. Ale jako to asi budu muset, protože to už je fakt hodně těžký. Jinak, mám pro vás takový překvapení. Nebo nejde spíš překvapení, já mám to teď hned vyklopím. Je to to, že jsem začal stavět takovou Minecraft mapu. Bude dost propracována, dost prostě hustá. A, no, a už jsem ji začal dělat, tak jsem říkal. A někdy, až to dělám, tak prostě o tom udělám video a budete si ji mít stáhnout. A doufám, že to prostě zabaví. Fakt jako, je to docela dobrý nápad. Není to jako obyčejný, třeba jako parkour, jenom mapa nebo tak. Ale je to prostě neobyčejný. Osvětlení písmene R. Super, výborně, spravil si Erko.
nejspíš si říkáš, proč tam byla ta láva. Inu, jednou je tam někdo vylil a furt, furt to neutřel. Asi. Asi konec, tak jdeme na péčko. Jo, otázky, super! Možná na to nedojde, ale já ty otázky fakt miluju. A jak vidím na minapse, tak asi to Cčko to bude asi dropper. Otázka, existuje Iron Nugget? Jo, existuje. Ten v té nové verzi, ale jako... nevím, prostě já jak jsem minulý díle říkal, tak jsem jde toho hráč, ale vím, o tom zrovna vím, že je Iron Nugget, ale vůbec nevím jako k čemu je, nebo tak. Otázka, kolik různých barev má vlna? Kámo. Já bych řekl 16. Jo! Jo, otázka, které písemko teď prověš? Péčko. Otázka... Ukta... Pzo... Cože? Ok. Tak to bylo ústní. Kolikátá je tohle otázka? No nevím, to je asi pátá, ne, když je tady napsáno šestá. Hardcore. Fakt? Ano. Jsi si jistý? Ano. Vážně? Ano. Fakt? Jsi si jistý? Vážně, hej, nejsi to tady dát třeba 40krát, vole? Fakt? Jsi si jistý? Hej, ty vole, jak to budeš dělat? Fakt? Hej, co je? I tady jsou furt samý. Mě teď to docvaklo. Já se tady teleportuju mezi třema otázkama, protože právě na odpověď ne. Koliká to je tohle? Kamo, koukněte se na tu minimapku. Tady je. Tady je raz, dva, tři, čtyři, pět, že to je pátá otázka. A tady jsem jenom zmátnul. Hej, tak tohle to byl nejlepší trik na světě. To byl úplně ligový. Takže pátá. Fakt. A dost. Ne. Hej, tak tohle se asi nedostanu. Jsi si jistý? Ne. Pět. Fakt. Ano. Jsi si jistý? No okej, měl pravdu. Hej, tak tohle to bylo úplně nejlepší na světě. Poslední otázka, máš rád stromky? Definitivně. Viděl jsem to. Ty vole, tak to je hlavně fakt libová. Osetný písmen EP. A teď jdeme na Cčko. Mimochodem, sdílím tvoji lásku ke stromům. Podle mě jsou bezva. Dropper, jasný. Jo, tak máme tady tři dropy, asi to tak vypadá, no a jdeme na to. A teda dropy moc neumím, ale tak jako, na tom není nic těžkého, prostě záleží na tom, jak je to těžký, hapte, klikni. Nice, tohle bude asi spawn point. Wow. Ups. Hej, tak jako, nechci přeskakovat, ale tahle mapa je fakt úplně výborná. Jako, nejen že je prostě úplně hratelná a takový, ale strašně mě to pobavilo a strašně mě to prostě vytrolovalo. Tady asi vím, jaký počet tomuhle dám. Ale to je docela hardcore, abych pravdu řekl. Počkej, zkusím nějak strategicky na to. Ne, seru na to, prostě poběžím. Teda poletím. No ještě to není zrovna nejlepší volba. Ale tak já to dám. To je těžký, ale docela, hele. To je fakt těžký. Co se stalo? OK. Hej, co to bylo? Mě to nezabilo, hej, tak já se zabiju. To mě asi mělo zabít. Tak to bylo hodně zvláštní. Viděli jste to, jsem tam prostě spadnul, mě to nic neudlalo. To je nějaký bug, nebo já nevím. Ale každopádně je to hodně těžký. Jo, já věděl, že to s tím Optifinem půjde líp. Tak. A poslední dropper to tak vypadá. A tohle je pěkný. Tohle je pěkný. Ok, jdeme na to. Co takhle, že bych v pádu skočil do toho minecartu? Hej, vidíte ten minecart, je nějaký postižený tam dole. Zvláštní.
Já to zkusím, to fakt zajímá, jestli to třeba nesavne nebo tak. Uuuu! Teď nevím, jestli to bylo na skle nebo omylem, jakože jestli to bylo účel, aby se to dalo dát, ale tak jako nevím, no. I když... Hej, vidíte tu texturu, to je ta speciální textura. Hustý. Hej, já to nevím, jako jestli to bylo účelem. Počkejte. No to asi ne, to by takhle mohlo asi hodně podvíst, nebo já fakt nevím, jako. Buď se to má dát takhle, jako tohle měla, nebo se to má prostě jenom a je proskočit a já jsem jenom... No zkusíme to dát normálně, zkusíme nepodvádět. Že to do mě není hezký, ale jako... A nebo to je fakt jako, že musíš nastupovat do těch minecartů. To je ta, no to bych spíš řekl, že to je fakt hardcore, ale fakt nemám tušení. No ale to bude těžší ještě se do toho minecartu dostat. Ne, nebude to, bude easy. No tak teď jsem to hodně posral, teď se do toho asi minecartu někde nedostanu. Teď jsem jenom den. Ne! No, to musí dát, to musí takhle prostě. Takhle nějak randomně do toho. To mi láva, viděli jste to? Hej, tak to je, ty dropy jsou docela těžký na této mapě. To minecartu si musím dostat, to je prostě účel tohohle dropu, to jsem si absolutně jistý. Jsem takový idiot, že jsem odkutal ten minecart. Jo, libový, viděli se to? Už jsem to dal pryč. Takže to už to půjde na i... No. Ale jako je to dostěžký, musím furt klikat jak mentál. A musím u toho být blízko, jinak mě to neuzná. Jo! Plně to musí být takhle, protože normálně to potom ani nepůjde, tam je totiž láva. Jo, počkat, ale teď, já se mi dogenerujou srdíčka. A já fakt mám, tyhle, já doufám, že to takhle je, protože bych měl jinak výčitky svědomí, kdybych to takhle podvedl. Jako jestli je to podvádění. Jestli mě zabije tohle, to tak... Ne, nezabije. To asi má být tím minecartem, podle mě. Ups. Nebo když ani nevím, jestli jsi... No tak jsem debil, takže to takhle... No ale já na to seru, já to budu normálně. Ale jako já fakt... Ne, to musí být prostě tím minecartem. Lidi! Pojď už teď už to dám, vole. Já s tím Optifénem to budu dát, to budu provádět. Ale přes ten waypoint vidím velký hovno, ale OK. Tady musí být nějaká voda, nebo já... Jo, v té lávě bude voda. Nice. Jo, tak to jsem... Hustý. Osvětlený písmeno C. Výborně, spravil si C-čko. Pověz, lekl ses, když jsi spadl na ten průhledný blok a na konci? Vsadím se, že jo. Ne, nalekl, protože jsem to nechtěl zareagovat. Páně, ty jsi to fakt dokázal, chci ti říct paráda, dokázal jsi to. Ani na vteřinu jsem o tobě nepochybovala. Ach, nápis už zase krásně svítí. Teď už opravdu můžeš jít domů. Užij života a zase zítra. Děkuji za... Hej, to je hustý. A i to písmo jako dost pěkný. Děkuji za dohrání. Mapu udělal. Hej, tak ty vole. Tahle mapa fakt nemá chybu, to je fakt úplně libový, tady ten strom, koukej, jak se na něj usmívá. Da strom. Jo, to je Bert! Já jsem si říkal, kdo to je! Hej, tak tahle mapa je fakt úplně úžasná, tam rozhodně 15-15. Nevím, že byla strašně úplně jako, to byla i strašně vtipná. Kámo, ale koukejte, tady prostě písmo, děkuji za dohrání, mapu udělal a tady prostě jenom ten vole, default Minecraft strom. To je fakt libová mapa. Ale to máme creative. Tak tahle mapa byla fakt úžasná. No nic, takže já doufám, že se vám video líbilo. Jak už jsem říkal, dávám v 15-15 a určitě nezapomeňte posílat další mapy, pokud chcete samozřejmě. V popisku máte dotazník, prostě ho vyplňte. A no, vyplňte tam nějaké důležité věci, je jich málo. A vložte tam odkaz na stažení na svoji mapu a já ji brzo natočím, pokud bude normální.
Tak jo, čus.